Moje bezprostřední reakce byla taková, že jsem si řekla, Ježíš Maria, proč? Buď já teďka skoro nic nedělám, já jsem na mateřský, tak co je na mě tak zajímavého? Tak asi taková. Nemám, no. Byla bych překvapená, kdyby se mě ptal třeba na porod. Nebo na takový ty ženský záležitosti, nevím, no, jsem zvědavá. Těším se. Jo, mám trému, jako mám, no. Mám trému a když jsem se měla, tak jsem si říkala, Ježíš Maria, co já budu tady, jak mám působit, jak mám to, jestli to bude ke koukání, nevím, no, tak ano, jsem nervózní. Okay, tak super. Díky moc. Děkuji.